Dobrý den, jmenuji se Marcela a ráda bych vám představila jednu šikovnou vychytávku, díky které je možné plnit přání tak, abyste z dárku měli skutečnou radost. Jedná se o list přání, který vám na www.tinky.cz umožní usměrnit všechny vaše blízké tak, aby byli všichni spokojeni. Znáte to. Jste v očekávání, chystáte výbavičku, anebo se vám již miminko narodilo a všichni vás chtějí potěšit nějakým dárkem. Ne každý, ale má stejný vkus jako vy a často se také stává, že se vám sejde několik v podstatě stejných dárků a některý, který by se hodil, zase nedostanete vůbec. A právě pro takovouto příležitost je tu pro vás připraven list přání, který vám umožní si pohodlně z domova vytvořit seznam vašich přání a dát vědět všem vašim blízkým, co by vám udělalo radost. A jak to celé vlastně funguje? Na e-shopu tinky.cz si vyberete produkty, které chcete do listu přání přidat. To je možné udělat již v přehledu výrobků, kdy najedete na konkrétní produkt, ten s fialový, a vy vyberete možnost přidat do listu přání. Další možností je v detailu produktu, tedy přes tlačítko více informací. Tam vidíte podrobný popis vyhlídnutého produktu a poté zvolíte opět tlačítko přidat do listu přání. Pokud je váš list přání kompletní, zvolíte si záložku list přání a tím se dostanete na kompletní přehled položek, které jste do svého listu přání umístili. Do připravené kolonky chcete přidat další osobu, která vám splní přání, vyplníte e-mailovou adresu osoby, které chcete váš list přání poslat a stisknete tlačítko pozvat. Takto můžete doplnit libovolný počet osob, ale pozor, e-mailové adresy je nutné vkládat vždy jednotlivě. Každé pozvané osobě přijde do e-mailu pozvánka do vašeho listu přání. Pozvánka obsahuje link do vašeho listu přání. Osoba, jíž pozvánka dorazí, nejprve na e-shopu potvrdí přijetí pozvání. Ve vašem listu přání pak vidíte e-mailovou adresu osoby, která pozvánku přijala zeleně. Pokud vám osoba chce udělat radost a splnit přání, libovolně si vybere, který dárek nebo dárky chce pořídit a kliknutím na ikonu Splnit přání vloží produkt nebo produkty do košíku. Po zakoupení si daná osoba může vybrat, zda chce být anonymní či ne. Na vašem listu přání pak vidíte, která přání jsou již splněna a můžete si tak odškrtávat seznam například výbavičky a pořídit jen to, co vám bude chybět. Svůj list přání můžete kdykoliv upravit a pozvánky rozeslat znova. Tak co myslíte? Šikovná věcička, ne? Nehledě na to, že list přání je vhodné využívat pro svátky či narozeniny vašich ratolestí, je skvělý také v předvánočním shonu, kdy se vás každý ptá, co má vašemu děťátku koupit. List přání ale neslouží jen pro děti. Samozřejmě ho můžete využít i pro sebe, protože na tinky.cz najdete výběr produktů i pro samotné maminky. Pokud vás náš list přání zaujal, určitě ho vyzkoušejte.